Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry Resident Evil 3 Remake. V minulé epizodě se nám Jill nakazila, nebo respektive Nemesis ji nakazil T-virem, a tady Carlos se ji snaží zde v nemocnici vyléčit tak, že najde nějakého doktora, který zná lék na T-virus, ten společně namíchajou a potom Jill vyléčí. Každopádně my jsme tohletoho doktora ještě nenašli a dneska se samozřejmě budeme snažit o to, aby jsme ho, ano, našli. Každopádně, když mrkneme na mapu, tak na mapě vidíme, že jo, tady jsme vynechali jeden jednoduchý zámek a zábleskový granát a my ty jednoduchý zámky otevřít nemůžeme, protože na to nemáme pak klíč, takže předpokládám, že tohle to bude asi za Jill, až ji vyléčíme. Takže tak, každopádně jo, zábleskový granát, jinak tady tohleto máme všechno projitý, tady nějaká, jo, červená bylina, tady další jednoduchý zámek, takže tak, každopádně jinak ten vrch by se měl mít asi projitý, a co se týče spodku, tak tam toho bylo mnohem víc. A dole tu máme, jo, recepci, a tam byl zámek, jasný, tadyhle, a potom tady operační sál, jasný, a tady je zase jednoduchý zámek. Dobrý, tak asi to uděláme tak, že zajdeme do toho operačního sálu a potom se asi uvidí, co? Nebo respektive teda udělám samozřejmě to, že tady vyházím nějaký zbytečný itemy, který úplně asi nepotřebuju. A to je například tohleto, že já jsem ty vado nepřišel na to od minule, jak mám tady tenhle ten megafon jako použít, že? To tady prostě není. Tady není možnost si to přehrát z nějakého důvodu, jestli musím najít ještě sluchátka nebo něco. Nevím. Odemkni dveře s hlasou antenty. Aha, takhle. Takže ten megafon bude určený k tomu, abych já odemkl dveře za pomoci tady, za pomoci toho hlasu, co z něho vyjde. Jo, tak už to chápu, starý let z tohoto důvodu, jo, tak to v tom případě pohodička. Každopádně toto máme, dobré, já si myslím, že se asi můžeme vydat si tady vyzvednout červenou bylinu a tady zábleskový granát. Počkat, když ještě teda mrknu do inventáře, jo, dobrý, mám tu jedno léčení, no je tady velký problém v Resident Evil 3 remakeu, že máte strašně moc léčení, nebo respektive minimálně na jednoduchou obtížnost, to tak je, že? Tak, a co my máme nejblíž? My máme nejblíž tady tu sesternu. OK. Takže toť. A tady jsme teda nechali růžovou. Fajn, a růžovou jsme nechali kde konkrétně? Ne, my jsme tady nechali zábleskový granát, ta růžová je v té druhé místnosti. Jasný. Tak, a on byl tadyhle. Tak, máme vyřešeno a teďka by se to mělo modrat. Yes, tady se nám to modrá. Takže teďka v tenhle ten moment my potřebujeme zajít ještě do té druhé místnosti, která se nachází někde tady na opačné straně, pokud se nepletu. Myslím si, že to je konkrétně tadyhle ta. Ne? Jo. Prádelna. Yes. Takže odemykaj a tady byla... Kde byla? Přesně. Já už si to úplně nepamatuju, ty vado. Tady někde byla, na začátku hnedka, to si pamatuju, že jsem tady vešel a říkal jsem, že no, tak tohle to nevezneme. Jo, v téhleté druhé uličce. Jo, tady, ono to vypadalo jako krev, ono je to ten, jasný. Takže to by se měli, a co my teďka uděláme, je, že se vrátíme zpátky do save roomky, schováme tam ty věci. A potom už půjdeme na ten operační sál. Jo, počkat, tady jsme vystřelili ty idiotky, že? To nic. Ještě mě celkem trápí, ty vole, tady tohleto, že vlastně tady v tom posledním patře, když jsme zeskočili na to nádvoří, tak tam se dalo něco zebrat, ale my jsme se tam nemohli vlastně dostat, že? Takže uvidíme, jestli se tam ještě dneska dostaneme.
To jsem zvědavej, jestli jo nebo ne. Ale snad jo, snad jo. Já se tam zkusím ještě dostat teďka, jak půjdeme dolů. To bude asi nejrozumější. Tak, toto zahoď do prdele. A toto taky asi nebudu úplně potřebovat, stačí mi. No i když, možná na nějaké zombíky, a ne, seru na to, dobrý, jdeme. Jdeme dolů, jdeme mrknout potom. Počkej, já to můžu vlastně rovnou jumpnout teoreticky, že? Já to můžu teoreticky vlastně rovnou jumpnout a nemusím se tady vůbec srát s nějakým hledáním dveří, že? Já to můžu rovnou jumpnout, anebo půjdu. Počkat, já jsem se teďka, vole, zase jsem ztracený, kurva. Jak jsou tady všude ty překážky. Kdyby tady nebyly ty barikády, tak vím, kde jít. Ale jak jsou tady všude ty barikády, tak jsem trochu zmatený. Jo, tady to je, výborně. Tak. Tady. A tady vlastně, za touhletou zdí, se dalo něco zebrat, že? A to my jsme nezebrali. Protože se tam nedá jít. A tady mi to hodilo safe. Aha, zajímavý. A tady je barikáda. Jo, a tam to bylo vlastně ten. Tam to bylo vlastně zablokovaný tam tím borečkem. Tam to bylo za... Ne, borečkem. Bylo to zablokovaný dveřma a byl tam ten jeden boreček. Tohle to je ono. A nazdar, tak přece jenom se nám to tady odemklo. A hošánci se probrali, ty vole. Hošánci se probrali, dobrý, super, tak v tom případě máme vyřešenou tady tuhletu věc a můžeme normálně pokračovat dál. Tak to jsem rád, tady munice do pistole a tady nic. Kurva, ale já se stejně, ty vole, nedostanu na to nádvoří, já jsem myslel, že se tady má dostanu na to nádvoří. A nedostanu. Já se tady má na to nádvoří nedostanu, no. A tady nikde není vchod do prdele. Tak jak já to tam přeskáču, sakra? Spadni na zem. Jak já to tam přeskáču, abych ty vole mohl být na tom nádvoří a vybral si ty věci. To tady jako není možnost, to tam jenom pro prdel ten item. Jak se kurva dostanu tady? A tady ani nikde není žádná díra nebo něco takovýho. Nebo respektive tenhle ten item, jo. Tady nikde není možnost, jo počkej, tady je ten, aha. Aha, ale tady je taky. Tak počkej, tak já jsem asi blázen úplnej. Já jsem asi úplnej blázen. Jo, víte co, dámy a pánové, ono se tam totiž dá skočit jakoby ze dvou oken. Takhle to je, aha, ono se tam dá skočit ze dvou oken. No to jo, ty vole, tak to je hustiárna a já teďka jsem ale dement. A nevím, kterým skurveným oknem tam mám skočit, že? Dobrý, výborně, Honzo. Jsi opravdu chytrý kluk. Opravdu velice chytrý kluk, že přijdeš na to, že se tam dá skočit ze dvou oken, ale zároveň nevíš, kterým tam máš skočit, že? Tak to zkusíme tady, no, když tak to bude další tady střihanec, co už, když tak bude další střih. A dámy a pánové, našel jsem náboje. Dobré, dámy a pánové, tak jsem zjistil, že u toho druhého okna je jakoby tady barikáda z obou dvou stran a nedá se tam prostě dostat. Nebo respektive já si tady prostě nečapnu za tady Carlose, takže pravděpodobně to asi budeme muset udělat až za Jill. To tak vypadá, asi jo. Tam se prostě, já si myslím, že tady bude potom za Jill možnost to jakoby podlíst, ale teďka tady ta možnost není. Takže, co my teďka uděláme je, že půjdeme prostě do toho operačního sálu a zdarec palec, to je jakoby jediná místo, s kterou nemáme tady prozkoumanou. A jo, takže ji prozkoumáme a potom tady tuhle tu druhou část toho nádvoří budeme muset udělat za Jill, pokud ji teda vyléčíme, ale tak asi logicky každýho člověka napadne, že ji vyléčíme, když jsou tady ty zámky, že?
který umí otevírat jenom ona, takže... Takže tak, každopádně musíme, jo, teďka do těch dveří. Tady si něco vynechal, jo, tady je zase jednoduchý zámek, že? Takže co my uděláme je, že my tam riskneme tu kartu, že? Tak, výborně. A co tady najdeme? Dostlinku. OK. Ještě něco? Ještě něco zajímavého by tu mělo být. Ale co? Co zajímavého by tu mohlo být? Tolik granátů, co vám jebe? Co dělá tolik granátů a tolik nábojů, vole? WTF, co tady dělá? A kartu už mám využitou, jo? Vyhodit, fajn. A tak jako dobrý, ale... Kde já do prdele, vole, zeženu toho doktora teďka? To já budu muset jít tady, na tu recepci, já si budu muset na tu recepci, protože... Ten idiot tady není, ty vole, já si myslel, že bude tady na tom opračním sále. A není tu. Ani žádný čtení tu není, to bych čekal, že na operačním sále bude nějaký čtení, kde bude, vole, napsaný, vole, o tom, že pitvali toho zombíka, nebo nějakou takovou podobnou píčovinu, nebo že ho, vole, operovali a našli nějakou anomálii, nebo nějakou takovou věc bych čekal. Ale očividně nic? Očividně nic? No tak dobré, no. Tak jdeme na recepci. A tady? Tady využiju toto, ne? Co? Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. Namyšlenec. Vylejvačko bažantů. Of course the military consults with me on projects beyond your comprehension. So stop wasting my time with your nosy questions. Nechtěli nic říct o tom podvodu. Nechtěli nic říct, takovej zmrt, ty vole. Ty vole, tak ta reálně, kdyby to řekla, že je přečetla, tak vole, už je po smrti. Nebo respektive by byla dřív po smrti a trochu jiným způsobem než zombíkem. Neříkej nikomu ani slovo. OK. Wow, kokotko to je, no. Bard. Tyrell. Bard's dead. He's been shot. Shit, and the vaccine? I'm looking. Well, look harder. There's gotta be a computer, right? Ten idiot je mrtvej, ho někdo postřelil a zastřelil, vole. Nebo spáchal sebevraždu ten idiot, ale tak to asi těžko, protože vole... Protože vle tam celkem píčoval, že hej, dojděte pro mě, takže asi těžko by se střílal. Kokotko, že? To asi ne. Asi ho fakt někdo sejmul, ty vole. Ale kdo by se tady kurva dostal taky, že? Dobrý, co máme tady? Pozvánka na banket. Vážený doktore Barde, je mi potěšením srdečně vás pozvat na banket 10. září v hotelu Central, kde si měníme názory na novou speciální lékařskou zónu SLZ v Raccoonu. Zúčastní se starosta Michael Veren, náčelník policie Brian Irons, ten zmrt. A další významní členové naší komunity. Jo, dámy a pánové, v první epizodě jsem si ho spletl, tam když jsem četl, myslel jsem si, že to je někdo jiný, každopádně už vím, kdo je Irons, je to ten kokot, před kterým zdrháte za Sherry, takže tak. Tak. Čtvrtek 10. září 98, 18.00, restaurace Orient, hotel Central, 2. patro. Byli bychom poctěni, kdybyste se k nám připojili. S pozdravem Greg Tester, senátor Spojených států. Okay. Ručně napsaná poznámka. Nejte, předložím ti fakturu za tvůj nový lék v polovině srpna. Přines hotovost. Rezervovali jsme apartma pro obvyklou afterparty. Jsi tmavovlasý, že? Dám vědět Ironsovi. VTF, oni nevěděli, jak vypadáme, nebo co, vole, nebo respektive oni nevěděli, jak vypadá ten vole, ten doktor, co vám jebe. Co vám jebe, jak to mohli nevědět. Tak, a já jsem teďka kokoda, mohl jsem toto vyhodit, že? Tak co už. Co už, tak, něco jsme tady nechali, nebo? Jo, počkej, ale tohle to je úplně kompletně nová
Jo, takhle, tohle to není ta druhá část nemocnice. Já jsem si spletl, já jsem si myslel, že tady tohleto nás zavede semhle do téhleté části nemocnice, ale to je úplně kompletně jiná místnost. Aha. Jo, takhle, dobře. Co tady? E-mail od Nathaniela Barda. Komu? Greg Tester, předmět. Neprodleně odpověz. Gregu, vím, že se právě díváš na zprávy. Ten virus pozře celou zemi. Smrt smete Capitol Hill jako příbojová vlna. Nejsi v bezpečí, nicméně jsi mi byl vždy dobrým přítelem. Proto bych ti rád nabídl způsob, jak se z toho dostat. Mám ve svém držení jednu dávku vakcíny proti tomu viru. Hotový svatý grál a nemám ji pro svou rodinu ani pro svoje milenky. Ne, Gregu, mám ji pro tebe. Vím ze všech nejlépe, že ty jsi budoucnost Spojených států, ale pokud chceš, Gregu, musíš mě sakra dostat z tohle pekla, aniž by se to dozvěděla Umbrella. Aha. Zatlač na Pentagon, kvůli mně, vím, že tam máš vliv. Zjistí, jestli nemůžou poslat záchranný tým, aniž by do toho zapojili UBCS. Aha. Takže on si myslel, že my jsme od Pentagonu. Okej. Okay. Ty pomůžeš mně, já pomůžu tobě, což by mělo být docela nevinný. Po těch party, co jsme spolu navštívili, pospěš si, dochází mi čas Nate. This is VRC Chief Nathaniel Bard. September 29, 11 p.m. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus, and they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. No, I'm not a fool. I know they don't want me to... Jill knew all along, and she trusted me anyway. Fuck! Ale nenasílej se za stolik, však jsme to věděli, když ty jsi byl trochu pomatenec a nechtěl zvěřit, tak teď už věříš, ne? Teď už věříš, každopádně tady by měla být teda vzorek vakcíny a zbytek. Zbytek je v podzemí, okej. Okay. Fajn. Vzorek vakcíny. Berem a jdem to zaníst Jill. Jdem to zaníst do prdele Jill. Každopádně, tady ještě něco, munice, fajn, a to by mělo být všecičko. Dobrý, takže teďka za Jill, mrdnou jí vakcínu a uvidíme, co bude dál. Asi pravděpodobně půjdeme teda do toho podzemí, no. Se tam podívat. Co teda... Ale. Půjdeme se podívat do toho podzemí, co teda, jestli tam ta vakcína je, nebo jak to tam vypadá. Mrkneme teda do podzemí, jak to tam vypadá. Jestli teda, ty vole, do nějakého nestu. Dámy a pánové, do nějaké té podzemní laboratoře. Ale tak ta podzemní laboratoře je pod policejní stanicí, takže... Ty vole, možná tady bude nějaká jinčí, ty vole, ještě laborka. Že? Každopádně, co je tohle? To jsem ještě nečetl. Deník zdravotní sestry 25. září. Každý den prožívají více těchto pacientů se záhadným onemocněním. Přivážejí, dobré. Sedativa nezastaví jejich delirium, takže jsme jim museli dát do svěracích kazajek a přesunout je do izolačního křídla. Problém je, že izolační křídlo už praská ve švech.
Ředitel nám nařídil, abychom přijali každého z příznaky bezplatně, ale co čeká, že uděláme, aby jim bylo líp, nemáme lék. A to není všechno, co mě trápí. Když tihle pacienti umřou, nejsou shromažďováni obvyklými marinačními týmy. Bylo nám řečeno, že tohle speciální zacházení je k zabránění šíření nemoci. Ale nejsem si jistá, zda jim to sežat. Miranda viděla nějaké chlápky vozit těla do zakázaných dveří během noci. Proč? Kam? Co se děje? Jo, takže zakázané dveře, to je předpokládám tohleto. To je předpokládám tohleto, no. Každopádně, už bychom teda, jo, jsme teďka tady, takže teďka s tadyma jsme došli, takže teďka semhle, jo, dobrý, a tady to mám, jo, tady to mám všechno, fajn, a heleme se, panáček, bum, tady nám to hodilo krásný save. A teďka, tady se dostaneme až potom. Nemůžu se tam dostat. Nemůžu se tam dostat, tak. Ty vole, hoši, jsem se vás zaleleko. Tak. Projdi tady. Teďka tady. A tady máme Jill. Budeš v pohodě, tady to máš, miláčku. What the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. You sit tight. I got this. Tady se dozvídáme to, co vlastně už víme ze dvojky, že? I'm gonna try to lower the window shutters. The less entry points, the better. And how do we do that? I'll try hacking into the hospital security system. Keep them off me in the meantime. Dobrý, já už jsem se lekl, že on nebude nic dělat, ten idiot, vole, ale dobrý, bude hackovat, tak to je v pohodě. Každopádně dozvěděli jsme se teda už to, co vlastně víme ze dvojky, a to, že... Ty vole! A to, že... To tady chcou vyhodit do vzduchu. A máme jenom jeden den na to. Všechny občany odvést tady ma pryč, což se samozřejmě z největší pravděpodobností nepovede, že? A zahyne tu strašně moc lidí, každopádně budeme rádi, že zachráníme aspoň někoho, ty se tady kde šantročíš, co? Ty vole, jací zmrdí tady lezou? Ty vole, hekuj ty šulínku, hekuj. Je potřeba to tady pořádně pohekovat, kámo, vole. Ať to tady můžeme vyřešit. Ty vole, ten chudák pořád zelektrizovaný. Tak, spadni na zem. Ty vole, ten jak se rozpadl, co? Proč se kurva rozpadávají ti idioti? What the f? Oni se prostě rozpadnou, jakmile dopadnou k té elektřině. Jestli už mohou jako takovou damage, že se prostě rozpadnou. Nevím.
nebo by to ta hra nepobrala, tak je vole prostě radši smažou. Rozbuška, k čemu je kurva rozbuška? Jakože to tam mrsknu na ně? Takže zatím to tady držím dobře, si myslím. Zatím to tady držím dobře. Fakt ono, jakmile je prostě hodíte k zemi, tak oni se prostě sami rozpadnou, ti zombíci, protože by je ta hra asi neudržela, nebo já nevím. Že by se to potom lagovalo. To mě poser. Ale co, vypadlo to tady? Najdi vypínač. A kde ho mám najít, vole? Jo, tak tebe jsem zrovna potřeboval. Tebe jsem tu zrovna potřeboval, hošku. Ty spadni. A předpokládám, že vypínač bude tady, co? A rozšíření inventáře, very nice. Very nice, tady nějaké granáty. Proč kurva ne? Hoši, jdete sem, nebo co bude? Jdeš sem, jdeš sem. Pojď, ale kde je ten vypínač? Aaaa! Hryzák. Co byste řekli na tohleho šanci? To se vám nelíbí, co? To se vám moc nelíbí. Tak, kde je ten vypínač? Tady? Tohleto? To je docela vypínač, ty vole. Na to, že to ovládá tady celou sekuritku. Ty vole, tak jako docela vypínač, no. Bych čekal celkem větší. Na to, že to ovládá celý zabezpečení, vole. Na to, že to ovládá celý zabezpečení tady nemocnice, tak bych čekal teda jako mnohem větší vypínač. Každopádně já si budu... Ne, nebudu si muset dát heal. OK. Už to skoro mám. No, tak honem. Honem. Bum. Spadni na zem. Tady jdou zase nějací doktůrci. Ty vole, on měl na sobě toho Nemesis, vole, červíka, nebo co to je? On měl na sobě toho Nemesis červíka, klučina. A tak ale jako aspoň se tady zbavíme těch nábojů, že? Kterých máme přebytek. Ta se rozhodla jít radši pryč. Ta se regulérně rozhodla jít radši pryč, jak jsem ustřelil párkrát do té hlavy. Ale tady máme Nemesis píču. A oh, tenhle ten. Ne. Žádný takový. Žádný další one shoty, kámo. Nic takovýho. Dobrý, ty už padej. Ty kde jdeš, tam kde jsi zažil? Tam nemáš co dělat. A už je tady to ten klučina. Zmákli jsme ho? Snad jo, ty vole. To už by mohli být šich. Říkám, to už by mohli být všichni, ale očividně tady nastupují granáty, ty vole, dámy a pánové. Očividně tady nastupují granáty. Tak jo, tak pojďte, hošánci, pojďte. Já vás tady pogranátuju pěkně. No, tam. Tam to pěkně spadne. Oni jsou samozřejmě za těma dveřma nezničitelní, jak jinak. Jo, počkej, já tu... Aha. Vydrž až do výbuchu, OK. Takže ono tady celou dobu stačilo udělat to, že jsem tam dal tu výbušninu, co vám jebe. Ono celou dobu stačilo udělat to, že tam dám tu výbušninu. WTF? A nebo se tady ukázalo až potom? To se možná ukázalo až potom. Nevím, ty vole, nevím. No polezte, idioti, polezte, ale potřebuju, aby vás tady bylo trochu víc. Už jenom 4 sekundy, tak to už boukne, ne? Jo, dobře se to tady zřítilo. Ale dobrý, je to tady bloklý, takže pohodička. Vracím se, počkat, ale. Vaccine's a real deal. Good. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do?
Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Good news. It's over now. The city's safe. Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city. October 1st. Evacuate now. Repeat. No. Evacuate now. Can't be. This is not a test. Tak to byl pěkně trapnej, ty vole, sen, dámy a pánové, každopádně, jo, je to tak, jak jsem říkal, Carlos se vydává do undergroundu, do podzemní laboratoře, nevíme, jestli do té Z2, nebo jestli tady nějaká ještě jiná, a jde to tam teda pořešit, jde najít lék a my se asi pravděpodobně za Jill vydáme za ním, zně asi, nevím, pravděpodobně, s největší pravděpodobností, každopádně, my co uděláme ještě v dnešní epizodě je to, že samozřejmě tak nějak vyřešíme tady tu nemocnici, nebo respektive ty zbylý věci tady v té nemocnici. A dobrý, no já nemám náboje do samopalu. A příště bychom se teda asi vydali za tím Carlosem, nevím, nejsem si jistý. Každopádně už dneska dojde ke strajku. Náboje, pistole. Čekaj, mám tu stejnou. WTF, já mám úplně tu stejnou. Pistole G18, pistole G19. To je doslova ta stejná pistol. Na co to mám tady, vole? To si tady nech, to nepotřebuju. To si tady nech a tady mám ještě navíc zaměřovač. A co je tady tohleto? Náboje, výborně. Tak ty si veznu. A jdeme teda zjistit, co mi teda stoučil. Morning, sunshine. You saved my life. I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard. Where is he? He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Right. No, ten to zařídí. Nezařídí teda, protože víme z Resident Evil 2, každopádně. Každopádně jo, my můžeme teda tady pobrat ty věci. A tak nějak tady je bedna. Můžeme tak nějak pobrat ty věci a samozřejmě potom jít za ním do toho undergroundu, přesně jak jsem si myslel. Každopádně tady by měla být nějaká bedna. Ty vole, pane, nazdárek, počkej, ale abych neměl plýt vás s těma nábojama, že? Já bych neměl plýtvat s těma nábojama, protože... Počkej, já jdu úplně špatně. Já jdu úplně kurva špatně, hošánci. Musíme jít sem. Tady je bedna. Yes. Zelená. No a máme to všecko. Krása.
Tak a tady teda nic, na tom ještě sereme, ještě jdeme normálně dál si pro tam ty věci. Jop, ještě si jdeme normálně pro tam ty věci dál. Chceme to projít v dnešní epizodce, tak to projdeme. Tak to projdeme, tady bylo, že? Použít. Výborně, co tam máme? Mag munice, munice do magnumky, jo. Holy shit. Takže bude magnumka, jo. Bude i magnumka, fajn. Fajn. Můžu to s něčím zkombit, tohle to tady. Tak, a mám. Bude i magnumka, ale kde bude magnumka, že? Kde bude kurva magnumka? Jo, jednoduchý zámek tady je. OK. Takže doufám, že bude tady v této bedně venku, vole. To by bylo actually very nice, by bylo v té bedně venku. Ta magnumka. Tak a tady... Tady jsme něco nechali, tady se už asi ani nedá jít, že? Jo, dá se tady jít. A tady jsme něco, tady je něco vynechanýho. Jo, protože Jill, ona nemá mapu, jasný, ona nemá mapu. A tím pádem ona vlastně neví ani, jo, že jak jsou tady ty místnosti. Jasně, no. Už to dává smysl. To vypadá jako Nikolajova práce. Že by ho zabil Nikolaj. To je kurva dost možný, no. To je dost možný, že ho sejmul Nikolaj. Ale, nazdar, počkej, já mám broku, že? Chcípni. No, výborně. A je po něm po Klučinovi, a je po něm. Tak, a tady... Yes, použít. Výbušné projektily, aha. Dobrý no, takže to tady bude muset nechat. Zatím. A potom teda save roomka, tady teda všechno. A tady v téhleté místnosti něco vynechaného, nebo to je, tady asi nic vynechaného, to asi bere jako dohromady. Dobrý no, tak v tom případě nahoru teďka. Tam odložit zbytečnosti. Stejně bych tady vlastně ještě šel. Já bych tady stejně vlastně ještě šel. Tam dolů skrz... Skrz samozřejmě příběh a skrz samozřejmě to, že tam je to nádvoří, takže to je úplně v klidu. To je úplně v pohodě. To je úplně naprosto v pohodě. Tak, přeby. Tady hodíme píčoviny do prdele. V archívu. Takže, to můžeš zahodit toto. Toto máme taky nějak moc. Toto nepotřebuju zatím, toto zahoď. Toto schov a hnedka máme místa plnou prdel. Tak, místnost pro personál neprozkoumaná. Kompletně fajn. Takže to je tady. A v místnosti pro personál... Máme tady zombie doktůrka. No, spadni prosím tě, tak. Tady já si to odemčím. Tak, super. Náboj do broky, OK. A teďka se začnou ti zmrdi probouzet. Ach jo, takže tady taky prozkoumané. A tím pádem vrátit se do sesterny a na sesterně. OK. No, hryzni si, kokotko, však já už tady nepůjdu stejně. Ty tady můžeš být. Počilován. Můžeš tam čilovat došku. Tak. A teďka hurá sesterna. Hurá sesterna. Která je, doufám, že jdu správně. Jo. Jdu úplně nádherně správně. Tak, a teďka zajdu semhle. A tadyhle v nemocničním pokoji není něco vyzvednuté. A co to konkrétně je? Střelnej prach. Výborně, a to je všechno. Tak.
A teďka tady. A tady není vyzvednuté co? Tady v této chodbě všechno, že? Chodba je vyzvednutá celá. Ale nevyzvednuté je to tady. Tak, použít. Odemknuto. Magmunice opět, fajn. To se ale celkem hodí. To ne, že jako ne. A teďka tady něco bude. Tady je co? Ošetřovně. V ošetřovně máme co? Něco ve skřínce nebo? Tady nějaké náboje. Jo, tady výbušnina A. A to máme všechno. Takže máme celý vrch de facto hotovej. Takže jediný, co my teďka musíme udělat, je to, že vlastně prolezeme tady tou zábranou. Upsneme dolů. No, to jsem si myslel, ty vole. To jsem si myslel, holka, že se dokážeš squeeze by tady, má. To jsem si přesně myslel, takže teďka uděláš to, že ho upsneš tady dolů. A konečně po takové době si vyzvedeme tady ten item. Je tam ta magnumka, Lightning Hawk, ano. Zaručení ti způsobí bolest hlavy. To si kurva píže, jo. Tak a teďka tady akorát vylezu. Ven. Tady to hupsni. Tady se leze, že? No jasný, ten Carlos nemohl mě ten Lightning Hawk, no. On ho prostě nemohl mít, protože ho má mě Jill. Jasný, no. Jasný. Tady si to odevřu. Žijou tu nějací pazdráti? Nežijou. Veznu si náboje. A teďka si zajdu do save roomky. A ukončím epizodku. Krása, dámy a pánové. Veliká, obrovská krása. Co se nám tady podařilo teďka momentálně. A to je to, že máme prozkoumanou celou nemocnici skrz naskrz. A příště můžeme zamířit do undergroundu. Very fucking nice. Samozřejmě za Carlosem. Ale... Zpomal, holku, jo? Zpomal. Na jednu ránu. Jedna šlupka mu stačila, kokotovi. Počkat, tady jsou nějaké dveře. Jo, jasný. To už vede do toho undergroundu. Jo, ok. Tak, to jsou ty zakázané dveře. Každopádně, dámy a pánové, tady si myslím, že dnešní úspěšnou epizodku můžeme zakončit. Příště teda vyrazíme za Carlosem, uvidíme, jestli najdeme lék, což jako možná najdeme, ale bude nám to k hovnu, protože z Resident Evil 2 víme, že to tady celý bouchne, takže tak. Každopádně já budu do příště samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu taky moc rád, že se podíváte na moje ostatní videjka, když komentujete tohleto videjko, jsem samozřejmě strašně moc rád za to, že sledujete a děkuju vám za to, že sledujete. Mějte se krásně, já se s tím s váma loučím, zatím zdarec.